Uvidíme tak tedy zajímavý zápas, ten by nám měl za pár okamžiků odstartovat a měl by to být tedy Rudolf na straně Univerzity Karlovy a na straně druhé, tak je to Mikuláš Rimmel. Teď už to vypadá ale o poznání lépe, rozehrávka na modrou čáru. Zajímavá klička, kterou si tady dovolil jeden z hráčů a nakonec zajímavá šance a také dorážka, která znamená úvodní branku tohoto utkání a po prvním náporu je to favorit do tohoto utkání Univerzita Karlova, která se dokázala úspěšně prosadit a přestože to první nahození v této situaci nebylo nikterak, řekněme, nechci říct povedené, ale úplně akční a silově založené, no tak tahleta dorážka i se štěstím a odrazem tedy samozřejmě soupeřícího brankaře, tak znamená úvodní branku a touto brankou tak se může pyšnit Milan Bořík, znovu Novák na modré čáře, byl tam napadán, ale v tomto případě neúspěšně. Jindra a krásný zákrok Michala Šoustala, který tady předvádí, proč je maskovanou jedničkou v olomouckém výběru. Rudolf se tam ještě zkoušel zapojit, ale teď už tedy hosté. Rosecký, krásná nahrávka, nakonec vyrovnáné skóre a 1-1. První velká šance na straně hostů a je z toho okamžitý gól a srovnaný vývoj tohoto utkání. Ještě jednou se budeme moct samozřejmě podívat na celou tuhletu situaci, která začala relativně nevinně, ale ta nahrávka, která tam šla vzduchem a díky které si v podstatě obhodil hráč jednoho z obránců, tak znamenala ten úspěch a možný backendový pokus, který nakonec skončil právě až za Kristiánem Novákem. Pro olomoucký výběr dostat se do vedení, ale teď také Čmejla, který se tady krásně protáhl okolo dvou hráčů, zkouší to backendem, ale tahle ta jeho střela nebyla nejpřesnější. Teď ale tady pojďme sledovat první pokusy, tahle ta střela, Krejče říká, mohla znamenat případný gól, ale podívejme se na to. Stejně jako v případě Michala Šoustala i Kristián Novák. Silová hra ale samozřejmě stále ještě bude trvat a bude trvat tuto chvíli ještě minutu. Čmejla, Jindra, taktéž velice rychlý hráč, který se taktéž i ve čtyřech pokusí proměnit. Ale teď už tedy znovu soupeř. Ale Rimmelovi se tahle nahrávka vůbec nepodařila a že by do třetice další případný break, ani tento break nakonec ale neskončil gólem. Nakonec ale na poslední moment byl stražen k zemi, ani v tomto případě se ale nepíská, naopak tady se rýsuje šance, do které se dostávají hráči Olomouce, ale i tady Kristián Novák utěsnil prostor u své pravé tyče. A teď už tedy v pěti na obou dvou stranách se díváme na zajímavou příležitost, která ale taktéž nekončí gólem. Už to skoro vypadalo, že se tady velice rychle dostaneme zpátky na stav 2-1 pro domácí, ale nakonec to může být přesně naopak. Tak tohle byla další skvělá šance, ale nedělo. Teď tedy David Wolf, jeho pokus. Rupeš dostane se do útočného pásma, obešel se jednoho z hráčů, nakonec to zkusil sám. I pro Olomouc, tak aby právě na tu domácí půdu mohli jet s tím případným rozdílem té jedné branky. Teď tady prvně Kristián Novák, potom si troufu říct, že i Málek. Ten má právě netradiční držení na pravé straně. Co Kristián Novák, ten tu lapačku má tam, jak ji má také většina hráčů, ale teď ani lapačka nedokázala zabránit této situaci. A Rosecký, který v této třetině měl několik šancí, tak se nakonec dokázal zjevit ten správný moment na tom správném místě a Olomouc poprvé v dnešním zápasu jde do vedení a to díky této situaci, do které se dostali díky krásnému tedy přenesení hry. Tady jsme mohli vidět, že to celé založil Kropáč. Čmejla dostal se do útočného pásma, vzal to celé na sebe, ale špička levého betonu tak nakonec odvrátila to případné vyrovnané skóre, ale ten tlak se stupňuje. Je vidět, že Karlova univerzita si chce ten zápas vzít co možná nejrychleji znovu pod svoji režii.
Teď také pozor na tuhletu situaci, ani tady, ale nepřichází dorážka. A nakonec ten zákrok přece jenom přichází. Michal Šoustal. Střela ale zablokovaná, jeden z hráčů to schytal do rukavice. Rubeš ještě to zkouší, další zákrok. Tropáč. Tokrát už tedy Olomouc úspěšně v pásmu a nakonec také přesně mířená střela, která znamená rozdíl dvou branek. A je z toho tedy odskok na skóre 3-1. A hráči Olomouce nakonec tedy využívají přesilovou hru a to díky skvěle zamířené střele od Mikuláše Rimela. Takže věřím tomu, že i tady se klidně o něco takového pokusí a nebo půjdou do dalšího gólového trháku a ten v tuto chvíli vzniká. Jan Málek o 34 vteřin dřív, než by sám chtěl, opouští trestnou lavici a Olomouc odskakuje na rozdíl tří branek. Skóre je tedy 4-1. My se ještě jednou tady můžeme dívat na celou tuto situaci. Wolf, pardon, samozřejmě v tomto případě tak se nejedná o Wolfa, přesto všechno se jednalo o zajímavý pokus od Frederika Hakla, nepřesněji na Šimanského, ale Šimanský tady má také rozjetého Rudolfa, Rudolf, nakonec se k dorážce nedostává. Znovu Karlova univerzita, která zaváží kotouč, Wolf a jeho backendový pokus znovu, jen těsně krajem své výstroje dokázal Šoustal zareagovat. I v jeho případě tak se jednalo prostě o góly, ve kterých už to mělo hodně složité. Teď ale tedy Wolf a nakonec dorážka Rudolfa. Karlova univerzita se ještě nevzdává a snaží se tady vydobít šanci na to ještě s tímto zápasem něco vymyslet. Na celou tuto situaci se můžeme podívat. Glita vyhrál vazování. Jindra poté na modrou čáru, nahození, které se sice ještě nepodařilo, ale zase i díky přispění Davida Jindry a spolupráce Davida Wolfa se nakonec autorem gólu stává David Rudolf a právě ta obávaná trojice Davidů, o které jsem tady také mluvil, že to je jedna ze změn, která tady nastala do tohoto utkání, tak se nakonec na tom ledu přeci jenom potkala a ukázala, že oni spolu, jakožto tedy jmenovci, hrát prostě umí. Oliver Glita se dostal do útočného pásma, zkouší to na Klingera, nepřesně. No ale pozor, pozor, tady se nám to chýlí k také pátému gólu do sítě domácích. A vypadá, že Olomouc si tento zápas již úspěšně pohlídá. No a pozor, tady dokonce vidíme, respektive já to vidím, vy ještě ne, ale dokonce i Krýmek, který dolétl na ledovou plochu, to se samozřejmě nesluší, nepatří, ale hold, i to se občas stává. Ještě jednou tedy samozřejmě tahleta už jednoduchá dorážka do prázdné branky. No a přiznáme si za 48 vteřin, a aby jsme tady viděli tři góly ze strany Karlovy univerzity, to už je až příliš složité, protože zatímco v základní části skončil až na tom posledním postupovém místě, tady to jsou nakonec gólové žně, které si Olomouc rozhodně za rámeček dá. Šestý gól do sítě Univerzity Karlovy a přestože to dlouhou dobu vypadalo na ofenzivně nezajímavé utkání, respektive gólově nezajímavé utkání, abych byl přesnější, protože ofenzivně tam těch šancí bylo hned několik, ale góly z toho nepadaly, tak nakonec i těch gólů jsme se dočkali. A bude jich osm. Tohle to jsou poslední vteřinky dnešního zápasu a nic víc už se tady nestane. No a Olomouc může být rád a může s radostí odjet do Olomouce s pocitem samozřejmě zadosti učinění, protože na ledě Karlovy univerzity tak dokázal zvítězit a to v poměru 6-2. Samozřejmě tato série ještě nezná svého vítěze. Bude se hrát tedy v pondělí ještě na ledě Olomouce, ale pokud bude Olomouc předvádět podobný výkon jako dnes, no tak to nebudou mít hráči
Karlovy univerzity vůbec jednoduché.